Pěkný den dámy a pánové, minulý týden jsme v rámci projektu 52 fototýdnů fotografovali něco studeného, ledového, spousta mrazivých fotografií, kostky ledu a tak Tento týden dává tedy smysl, aby jsme se podívali na opačnou stranu spektra, fotografovali něco vařícího, horkého. Můžete se vydat zase všemi směry, které vás jenom napadnou, je to otevřené, hodně kreativní téma. Opět tady budu klást velký důraz na to, aby ty fotografie byly co nejkvalitnější. To znamená, máte fakt otevřené ruce, máte volné ruce, otevřené dveře do kořán v rámci toho, jaké, jaký objekt si vyberete. Takže prosím, Udělejte tu fotografii opravdu vymazlenou, ne nějakou rychlou momentku, kde nebudou sedět e, detaily. Momentka může být samozřejmě, ale ať je to teda perfektní momentka. E, jinak, ať jsou ty kval fotografie opravdu kvalitní, máte tady teďka spoustu, spoustu, spoustu prostoru na to, abyste vyfotili přesně to, co chcete. Takže to bude váš hlavní cíl, stejně jako v tom předchozím týmu. Co můžete fotografovat? Můžete fotografovat samozřejmě, jak jsem říkal, něco horkého, vařícího, to znamená, můžou to být nějaké typické, řekněme, objekty v domácnosti, ať už to budou čistě grafické záležitosti, nějaké rožavené trouby, nějakých těles, radiátorů, vařící voda a tak dále nicméně ta e, těžší varianta e, pro tento týden bude taková, aby to mělo něco společného s počasím, je mi jedno jestli se vydáte cestou e, toho, že ukážete opravdu zářící sluníčko a e, nějakým způsobem do toho dodáte ten pocit tepla, protože jenom například vycházející slunce nebo něco takového, nebo jenom e, krajiná fotografie, mi nutně nemusí dodat pocit toho, že je venku 40 stupňů, nebo 35, e, takže nějaký Způsobem tam ještě musíte dodat ten prvek toho, toho opravdu vedra. Pokud se vám podaří zachytit takový ten roztetelený vzduch nějakou. Prohřátou atmosféru, může to stačit. Třeba nad asfaltem, něco takového, dovedu si představit, že by to mohlo fungovat, ale pravděpodobně budete muset do toho začlenit nějaký další prvek. Neříkám, že to musí být lidský prvek, ale měl by tam být nějaký prvek, který bude poukazovat na to, že opravdu je to fotografie tepla. To znamená, neměl by to být krajinářský snímek sám o sobě nebo nějaký pohled na oblohu nebo něco takového. Měla by tam být dodáno, že to je teplo. Takže e, těžší varianta pro ty z vás, kteří si to chcou trošku zkomplikovat, je trochu víc restrikcí, tak je, aby ta teplota, aby ta, to horko vařící e, naše zadání se vztahovalo k tomu, jak je venku. Já jsem se nedíval na předpověď, ale předpokládám, že to bude stejně jako to je poslední dny, takže nás čeká další týden s výrazně vysokými teplotami. Takže já si myslím, že tady tohle z toho by nemusel být problém. Takže já se budu těšit na vaše snímky, jako vždycky. Fotografujte, nahrávajte k nám do skupiny. Máte čas od 4. pondělí do nadcházející neděle. Mějte se krásně.